Diamandem teď mluví o lase. Mohl bych ti říct o mý bývalce, co dává za čárec. Naučila se milovat kriplej rybákem, já držím mý palce. Hlavně napiš na Facebook citátek o životě. Finding me by themselves, scrolling into flesh and bone, growing in between of dust and rusty golden leaves. Tímto děkujeme všem, co mají zájem bojovat za pravdu napříč svým krajem. Ganžou osevají lesy, luky, háje, s láskou k přírodě, krůček od ráje. Seš rád, že když skáče, tak tleská, když jde nakupovat, všichni musí ven z Teska. Mama pozera správy a zatiaľ Fagam polieva trávnik, fakt krása. Bum, bum, vzkaz sousedů, party the house, tyče vodka i rum. Portí se zdí, padá celý dům, když repráky jedou.